Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachina. Pojďme se podívat na krásnou partii, kterou včera sehrál David Navara s velmistrem, který se jmenuje Niemann Hans Mock. Tak, no jsem to dobře vyslovil, já teďka jsem to tak řekl nejistě, protože já jsem to schválně ještě pouštěl na Google Niemann Hans Mock, tak to nějak znělo. Tak, takže pojďme na tu partii. Já tu mám schválně závěrečnou pozici. Pozor, to není omyl. Takhle ta partie skončila opakováním šachu, věčným šachováním bílého krále, no a remízou. Tak já to schválně ukazuju, to je závěr celé té partie. No a my se teďka pojďme podívat, jak celý ten příběh se odvíjel. Tak, takže pojďme na to. David hraje ve Švédsku turnaj. První partii bohužel prohrál, ale tu druhou partii remízoval právě s tím mladým Američanem, tím Hansem budu říkat, no a to byla opravdu mimořádná partie, takže David měl Elo 2693, nebo má Hans Elo 2637, ale on má teďka přesně nevím, jestli 18 roků, nebo tak nějak, no je to mimořádný talent. Tak, pojďme na to, David měl teda bílé figury, hráli tady Italku takovou poklidnou, ale za chvilku se nám to rozbouřilo, protože tady černý teďka zahrál D5. To já vám hned řeknu, já nejsem vůbec žádný znalec tady v tom zahájení, ale pamatuju si ještě na dobu, kdy to D5, takové brzké D5 se nedoporučovalo právě, protože se tady oslabí ten pěšec na E5, tady tento. Takže pamatuju si, když jsem to třeba já učíval, tak nějaké A6 nebo A5 nebo D6 nebo SB6. No ale moderní šachy jsou konkrétně, to samozřejmě agresivní tah, protože ten černý, vidíte sami, hned bojuje o centrum a vlastně chce mít co nejaktivnější figury, ale pozor, samozřejmě tu určitě mínus je slabost toho pěšce E5. Dá se někdy, když třeba černý zahraje F6, tak se může oslabit tady ta diagonála. Tak, přišlo A4, vidíte sami, že to je hrozba, protože bílý hrozí zahrát B4 a po ústupu střelce je tam A5, no a ten střelec byl chycený. Takže on zahrál A5 černý, přišlo věž E1, střelec G4, kůň BD2 tady, asi H3, G4 asi nejde. Navíc teď jsem si vzpomněl, já to tady nemám připravené, ale pokud si dobře pamatuju, tak tady je i takový motiv, ale jo, nevím teďka, jo, jako raději se na to podívejte. Já bych vám rád ukazoval nějaké hovadiny, ale jako ten motiv je takový, že tu je prostě dáma F6, takže třeba si teďka nemůže věž F5, nebo já nevím, jo, ale jenom vím, že takový motiv tu je. V každém případě je pravda, že někdo může říct, že to je takový maršál s tím, že on má to ty pěšce vysunuté, že to vypadá tak jako divně, tak řekl bych ano, jo, je to takové prostě divné určitě. Možná, že tady můžu zahrát hned dáma F6, protože na věž E2 tam může být kůň F4 a tak dále. V každém případě tady David zahrál teda jednoduše kůň BD2, přišlo kůň B6, SB5, CD6 si pokryl toho pěšce na E5, na bílý zahrál kůň E4. No já si tímto tahem David svého soupeře překvapil. Tady jsem se díval do databáze, tady H3, co H5, kůň E4, F5, potom teďka F5, kůň G3, třelec bere F3 a tak dále, se hrálo party, co hrál bílýma figurama Maxim Vašilagráf s Lebonem Aroňanem a vyhrál to, ale ono je otázka, jestli z toho zahání ten bíl něco měl. Ale on tady David zahrál šikovně hned kuň E4. A teďka proti ten tah F5 dobrý není. Tady ty vložené tahy H3 s H5 jsou důležité, protože tady se podívejte, že teďka, kdyby přišlo dáma B3 šach, tak samozřejmě jde střelec F7, to by byl nesmysl. Ale tady pozor, teďka, když je to kuň E4, tak to F5 je chyba. To je chyba. Tady jsem se chvilku díval ze strojem, je asi lepší, nebo ne asi, ale určitě lepší je zahrát kuň A7. Jenom samozřejmě nevím, jestli to kuň A7 je jako nejlepší tah, ale je takový celkem logický toho střelce prostě odebrat. Nicméně tady bílý má H3, velmi silný tah D4. On vypadá trošku divně, že otevírám tu pozici, když mi bere toho střelce, jenže tady naprosto konkrétně se podívejte, že já beru na D6 a beru na D4, no a tady prostě v této koncovce dáma bere D4 si myslím, že je trošku lepší než střelec bere F3, protože tam po dáma D6 ten střelec tak může být velmi silný proti tomu jezdci. No a tady prostě bílý má malou výhodu. Kdo ví, třeba toto zrovna měl David při přípravě, ale samozřejmě netuším. Tak přišlo F5, no a tady právě přišlo šach, no a po kuň bere D6, C bere D6, samozřejmě David tady zahrál správně kuň G5, no a hrozí kuň F7, a hrozí kuň E6 a ta pozice je prostě velmi špatná pro toho černého, možná dokonce i
prohraná. On tady zahrál dáma C7, kdyby právě pokryl bod F7, tak vidíte, že přišlo by kuň E6, no a kdyby chtěl to hrát na nějaké taktické triky, že tu je prostě vazba, tak normálně by odebere tu dámu, dobere pěšce na B7 a vidíte, že ta pozice se hroutí tomu černému, protože visí ten jezdec a zároveň visí ten pěšec. Takže proto on zahrál dáma C7, přišlo kuň E6 na dáma F7. Vidíte sami, že černý tedy ještě ten materiál nestratil, ale stojí podezřele. Podle stroje tady je bílý, jako já používám ten termín přivyhraný, není to jako úplně vyhrané. Samozřejmě podle těch čísílek je on třeba tady dáma plus 2,5 nebo plus 3, ale není to ještě jako pozice, která by byla nějak jako lehce vyhraná, nebo prostě ono taky rozdíl mezi vyhraný a vyhraný. Tady je to takové přivyhrané. David zahrál věž A3, to není špatný tah, tady i počítač doporučuje F3, ale věž A3 je určitě logický tah, protože ten jezdec chce sebrat tu věž, vidíte sami, ale ta dáma tam visela na B3, proto on si pokryl si věží. Tady, kdyby se někdo zeptal, a nejde střelec bere C6, a že tam visí jezdec, tak on taky visí právě ten jezdec. No a tady k dáma bere C6, dáma G6, pozor na to, jsou nestejnobarevní střelci, to znamená velmi důležitý faktor je král. A ten král na G1 může být slabý, takže toto není dobrá varianta, takže přišlo věž A3, věž C8, střelec E3, to je pěkný tah, vývinový, napadl toho jezdce, no a černý ustoupil tím jezdcem na D. A toto je kritická pozice, no a tady se David nerozhodl dobře. On zahrál jakoby principiálně střelec C4 a tady bylo daleko silnější, zahrál jezdec G5. Tam je totiž překvapující, že po vynuceném dáma bere B3 to musí, protože kdyby tou dámou ustoupil třeba sem, tak prostě přijde šach, šach, no a je to špatně. Tady teda nevychází ten dušený mat, protože on si vždycky kryje to pole F7, ale to je dostatečně pádný argument, jo, ta dáma na B3 dává šach tomu černému králi. On by teda musel dáma bere B3, no a tady právě se to vůbec nemusí zdát na první pohled, ale černý stojí velice špatně v podstatě na prohru, protože ty figurky jsou extrémně aktivní toho bílého, například H6 je úplně špatný tah, protože prostě přijde kuň bere D6, to je špatně. Ještě možná tady se dá hrát F4, ale stejně přijde ten šach a střelec C4, nepříjemný tah. No a pokud by černý zahrál F bere E3, ale prostě to je špatně na pozice, tak bílý dává šach, pozor, ten šach dává tady ten střelec, na bílý dobírá toho střelce na G4, tak samozřejmě stojí úplně na výhru, má pěšce víc, má lepší figury a černý má ještě slabiny. Tady je teda asi nejlepší potom, když bude V3, teda zahrát ještě střelec H5, nicméně přijde střelec C4, to je pěkný tah. S tahem střelec C4 jednak napadáme pěšce na B7, jednak tady využíváme i tu diagonálu, takže kuň D8 je logický tah, no a tady po F4 s vykřičníkem ta pozice, jo, to je samozřejmě těžké ohodnotit z dálky, protože mohlo by se jako zdát, že ten černý tu ještě má nějaké jako možnosti, jak se bránit, ale podle stroje toto je prostě úplně kantáre, ale je pravda, když se podíváte, ty figurky bílého jsou prostě extrémně silné a v kontovce právě ta aktivita a souhra figury je naprosto zásadní. Tak, David tady zahrál střelec C4, soupeř zahrál dáma E7, přišlo teda to F3. No a podle stroje tady ještě po nějakém SG5 nebo SF2 bílý drží výhodu. David teda zahrál dáma bere B7, no a teďka, když jsme se dívali na tu partii, teďka myslím, já si nemýkám, ale jako myslím to, že všichni, tak tady on zahrál F4 a teďka napadal tu dámu. No a já jsem si myslel, že to skončí remízou, samozřejmě však ta dáma visí, no a kdyby ji dál, tak se bude stát špatně. No ale David tady zahrál velmi vynalezavě a velmi zajímavě, kuň bere F4, nechce remízu, ano, obětuje dámu. Pojďme se podívat, to se málo kdy vidí, takhle obětovat dámu, když bere B5, A bere B5. A teďka musím pochválit, že oba borci tu partii hráli fakt opravdu skvěle, tak byl tam nějaký malý moment, uvidíte, malá nepřesnost, ale jinak fakt smekám. Přišlo střelat bere F3 s vykřičníkem, pozor, on by ustoupil, protože ten střelat visí, že jo. Jo, visí jezdec, jasně na C6, ale visí ten střelec na H5. No a kdyby ustoupil třeba sem, pardon, kdyby ustoupil sem, tak přijde B bere C6. Na posebe 5 dává tomu bílému nebezpečnou iniciativu, ten černý stále nemůže domrat toho koně pro vazbu. Takže on šel střelat bere F3, G bere F3 na kuň D8, tady bylo asi lépe zahrát kuň CB8 a to proto, protože že ono toto je nějak pasivní tah, tím koněm jít na B8, ale je to konkrétní, protože kdyby bílý teďka s otazníkem zahrál věž bere A5, tak přijde dáma D8.
No a to je takový tichý tah dozadu, který může lehko uniknout, proč on napadá tu věž a zároveň napadá toho koně. Vidíte, že ta dáma šikovně uhla z palby té věže, takže visí jak ten jezdec, tak visí tak ta věž. Takže tady by ten nemohl nebýt vzít toho pěště. A tady pokud D8 ho může vzít, protože vidíte sami, že on si ucpal to pole D8. Ale bacha, ono to je stále jako velmi, velmi nejasná, těžká pozice. Tak přišlo věž A7, tady která podle stroje bylo lépe zahrát hned střelec D5. To byly takové ty jediné malé nepřesnosti, jak uvidíte sami, že teďka to hráli oba opravdu skvěle. No a tady taky už neměli tolik času, no a ta pozice vám jenom můžu říct je extrémně komplikovaná. Bílý má věž a střelce, nebo můžeme říct věž a dva střelce proti dámě koni, nebo věž střelec proti dámě. Má dva pěšce, nicméně, což je jako super pro toho bílého, ale velký problém bílého, nebo může být to velký problém, že ten král tu není prostě úplně košer. Tak na černý tady zahrál naprosto správně, kuň G5 s vykřičníkem hledá protihru proti tomu králi. Tak přišlo CD5, věže 8 a tady David zahrál velmi správný tah H4, já tady jenom píšu David ve správný čas a na správném místě zahajuje protihru. Tak přišlo kuň bere F3 šach, mimochodem to je taky silný tah, to bere F3, jo. Není to jako úplně triviální řešení, ale naprosto správné, ale teďka pozor, teďka je takový ten tah s vykřičníkem a to je idea toho černého dáma F7. Proč ne věž bere F4, přišlo by střelec C6. A ta pozice je špatná pro toho černého. A jak to, že teďka po dáma F7 vykřičníkem, co se stalo v partii, nefunguje střelec C6? No teďka by to dobral dámu, ale vidíte, že visí ten střelec na F2. To je ten velký rozdíl. Takže tady David po dáma F7 zahrál naprosto správně věž E4 vykřičníkem. No a pozor, ten bílý má velký trumf po chodu toho pěšce, navíc ta věžka to je velmi aktivní, takže černý taky něco musí dělat, má zahrál D5, velmi silně zahrál D5. No a David zahrál s vykřičníkem věž A4, věž E na A4. Oba borci to hrají výborně a ta partie má opravdu neskutečné grády. A tady opět ten černý zahrál výborně, klobouk dolů před tím Hancem, zahrál E4 s vykřičníkem, opět to není jednoduchý tak. Tady se nabízí braní na tom F4, jistě, že jenže po H5 černý, dívejte se, objektivně, stroj vám napíše 0-0-0, ale čistě lidsky ten černý může mít veliké problémy. Ti střelci teďka perfektně kryjou toho krále. No a plán bílého jasný, prosadit toho pěšce na tom Bčku, nebo respektive potom tu masu, nebo případnou masu těch pěšců. Takže tady zahrál výborně ten černý E4 s vykřičníkem. No a David opět zahrál skvělý protiúder věž bere D7. Opět s vykřičníkem. Vidíte, že vůbec vlastně nechce tomu černému pustit nějakou protihru a hlavně útok na toho krále, věž bere D7 je správné. No a teďka zase černý zahrál výborně, dáma bere F4 s vykřičníkem. Kdyby zahrál dáma bere D7, přišlo by D bere E4. A právě černý nemůže dobrat toho jezdce, protože vidíte, že po věž A8 dostává mat ten černý, jo, představí dámu věž a potom je mat. Takže on by teda musel nebere E4, ale po věž bere E4, vám řeknu, že toto je prohraná pozice. Jak je to možné, ty bílé figury jsou strašně silné, lehce pokryjou toho krále, no a ti střelci budou nejenom krýt toho krále, ale i podporovat postup těch volných pěšců C a B. Tak, takže on tady zahrál dáma bere F4, přišlo CD4 s vykřičníkem, tady se David zahrál výborně, no a vynucuje remízu, protože kdyby teďka zahrál černý dáma bere F3, tak přišlo věž bere G7, no a to je konec toto, jak to? Protože když teďka já budu šachovat a dám třeba tady k šach, tak já představuju tu věžku s šachem. Vidíte sami. Jo? A nejenom, že doberu dámu, ale tam je potom i dole mat, prostě konec. Takže tady potom střelec D4 je nucený ten černý dávat věčný šach, vidíte sami. No a bílý samozřejmě nemůže tím králem sem, protože ten cel by vyšel s šachem. Nemůže sem, že taky visí s šachem, takže tady David tím králem šel na G1, no a tady ta partie skončila remízou. Vidíte sami, to je krása taky šachu, že brojí se hodně proti remízám nejrůznějšími způsoby od sofijského pravidla pro různé tiebreaky, já nevím, co všechno jako existuje, asi teďka ani nespomenu, ale není remíza jako remíza, protože taková remíza, která zvedá z těch pomyslných křesel, nebo ne pomyslný, možná, že někdo, jak to sledoval, tak vyloženě se zvedl a nechtěl věřit těm tahům, které tady přišly v této opravdu napínavé partii, tak vidíte sami, že to je opravdu brilantní remíza, která
prostě šachového fanouška musela potěšit. Já jsem hleděl opravdu mimořádná partie a když jsem to potom ještě analyzoval, tak jsem některé věci pak samozřejmě chápal daleko více, protože vždycky za těma tahama se skrývá spoustu propočtu, spoustu prostě zajímavých variant. Já vám teda děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.